Páni a paní, vím, jak se ruší žal. Já tínu duší jen kledy karneval. Já kdysi panám, já bejvdovám hal. A teď srdci chovám jen ledy karneval. A sníh chází do mě řích nepoznán. Tančí bílých a mažích je můj pán. Život já bych za něj dal, o má lady karneval. Mám tě rád, mám tě rád. Páni a paní dříva jenom spou. A teď sháním jenom vám lady karneval. Já kdysi kartám vášnivě podlíhal. Teď už se modlím jen k lady karneval. Sziasztok, Hádor Úri vagyok, és vettem egy koreai évjáratú 1974-es, most már 45 éves 105-ös Korát.